krásný jako větrná koronovička. Poznamenal jeden městský končel, který si přál získat pověst člověka se smyslem pro mluvení. Jenže není tak užitečný dodat, neboť se bál, aby ho lidé nepokládali za nepraktického. A to on vyjednil. Proč jenom nedokážeš být jako šťastný princ? Domlouvala střízlivě uvažující matka svému chlapečkovi, který plakal po modré z nebe. Šťastnému princi ani nenapadne, aby po něčem plakal. To jsem rád, že na světě je přece někdo docela šťastný. Zabloučil při pohledu na tu nádhernou sochu jakýsi skladný člověk. Vypadá z novinka jako aniel. Prohlásil děti ze světečnice, když ve světě mahují pláštěnkách a s čistěnými zástěnkami vyhlazí z katedrály. Jak to víte? Zeptal se učitel počtu. Vždyť jste žádného anděla nikdy neviděl, ale viděli lesu, odpověděli děti. A učitel počtu se zakladl a zatvářil se velice přísně, protože byl proti tomu, aby děti sněli. Jednou noci letěl přes město vaštováček. Jeho kamarádi odcestovali už před 6 nedělemi do Egypta, ale on se odpozdil. Letěl celý den a už za tmy dorazil k městu. Kdypak asi přenocují, řekl si. Doufám, že ve městě něco přichystali. Pak uviděl sochu na vysokém sloupu. Tam přenocují, zvolal. To je pěkně položené místo a bude tam dost čerstvého vzduchu. A přistál přímo u nohou šťastného prince. Mám zlatou nožnici, řekl si tichounce, když se rozhlédl kolem sebe a chystal se ke spánku. Ale zrovna, když si schovávala ruku pod křídlo, spadla na něj velká kapka vody. To je divné, pomyslel si. Na nebi není ani jediný mráček, hvězdy se třpití docela jasně a přitom prší. To severoevropské podnebí je vážně hrozné. Rákosová třtina bývala déšť ráda, ale to jenom ze sobectví. Pak spadla další kapka. K čemu je potom sucha, když nechrání před deštěm? Řekl si vaštováček. Musím se poohlédnout po nějaké pěkné střížce nad komínem. A rozhodl se odletět. Ale než rozhodla křídla, spadla třetí kapka, vaštováček pohledl vzhůru a uviděl. Ach, co je to uviděl? Šťastný princ měl oči zalité slzami a slzy mu stékaly i po zlatých lících. A tvář měl v tom měsíčním světle tak krásnou, že vlaštováčka zaplavil soucit. Kdo jsi? Zeptal se. Jsem šťastný princ. A proč tedy pláčeš? Divil se vlaštováček. Vždyť si mě celého zmáčil. Když jsem byl živ a měl jsem lidské srdce, odpověděla sucha. To jsem ještě nevěděl, co to jsou slzy, protože jsem žil v paláci Sanssouci, kam nemá přístup zahradník. Ve dne jsem si hrával se svým druhem v zahradě a večer jsem zahajoval tance ve velké dohradě. Ta zahrada byla obehnána vysoká zkustí, ale co je za ní, o to jsem se nikdy nestaral, když kolem mě bylo všechno tak krásné. Moji dvořané mi říkali šťastný princ a svůj radovánky štěstí, pak jsem dozajista šťastný byl. Tak jsem žil a tak jsem zemřel. A teď, co jsem mrtev, stojím tady nahoře tak vysoko, že vidím všechnu hanebnost a všechnu bídu svého města. A ačkoliv mám srdce ulité spolová, nemohu se ubránit pláči, ale
Tak on není samý zlato, řekl si Vlaštováček jen tak pro sebe. Byl příliš zdvořilý, aby osobní narážky pronášel nálas. Daleko odtud pokračoval Sucha hlubokým melodickým hlasem. Daleko odtud stojí v úzké uličce mozní dům. Jedno okno má otevřené a já za ním vidím ženu, která sedí u stolu. Má hubený ústraný obličej a ruce drsné, červené, celé pobodané jeho, protože je to šatlina. Vyšívá učenky na atlasové šaty, které si nejpůvodnější královnina dvorní dáma vezme na příští zámecký ples. V koutě té světnice leží na posteli švadlený nemocný chlapiček. Má horečku a chtěl by pomeranč. Ale matka mu nemůže dát nic jiného, než vodu z řeky, a tak chlapeček pláče. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštováčku, dones jí prosím tě hlubín z jílce mého meče. Já mám nohy připevněné tady k tomu podstavci a nemohu se pohnout. Ale mě čekají v Egyptě, řekl Vlaštováček. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštováčku, prosil princ, zůstaň mi jednu jedinou noc a buď mým poslem. Ten chlapeček má takovou žíci a jeho matce je tak smutná. Já nemám kluky rád, odpověděl Vlaštováč. Když jsem letos v létě pobýval na řece, byli tam dva nesmírní kluci, synkové ze Mlýna, a ti po mně pořád házeli kameny. Nikdy mě však nezasáhli. Na to my Vlaštovky vítáme moc dobře a já navíc pocházím z rodiny, která je bytostí prosím. Ale i tak to byl projev neúcty. Ale šťastný princ se tvářil tak smutně, že se ho Vlaštováčkovi zžalilo. Mě tu sice hodně chladno, řekl, ale jednu noc s tebou zůstanu a budu tvým poslem. Děkuji ti, Vlaštováčku. I vyklovil Vlaštováček veliký rubín z princova meče, držel ho v zobáčku a vzlétl nad střechy města. Letěl kolem věže katedrály, kde stály andělé vytesaní z bílého mramoru. Letěl kolem paláce a slyšel, jak tam hrají k tanci. Na balkon vyšla krásná dívka se svým milencem. Jak úžasné jsou ty hvězdy, řekl jí. A jak úžasná je moc lásky. Doufám, že mi ty šaty na státní ples ušijí včas, odpověděla dívka. Poručila jsem si na ně vyšší účenky, ale švadleny jsou hrozně jiné. Pak letěl Vlaštováček nad řekou a viděl lucerny zavěšené na stožárech lodí. Letěl nad getem a viděl staré židy, jak spolu smlouvají, a na nedělých váškách váží mince. Konečně dolétl k různému domu a nálehl dovnitř. Chlapec se na posteli zvítal v horečce a jeho matka usnula. Tak už byla umalená. Vlaštováček vhlubl do svítnice a položil veliký rubín na stůl k ženě náprstku. Pak krotce poletoval kolem postele a křídly ovíval chlapci čelo. Už mi není tak horko, zašeptal chlapec. To mi jistě bude mít. A ponořil se do úlevné dřímoty. Vlaštováček odletěl zpátky k šťastnému princi a pověděl mu, co udělá. To je divné, poznamenal, ale teď je mu docela teplo, i když je taková zima. To je tím, že jsi vykonal dobrý skutek, řekl princ. A Vlaštováček o tom začal přemýšlet a hned usnul. Přemýšlení ho vždycky uspávalo. Když se rozbřeskl den, slétl v řece a vykoupal se. Pozoruhodný úkaz, řekl profesor ornitologie, který šel právě po mostě. Vlaštovka v zimě.
víte, kdo ho citoval? Byla v něm totiž náhraná spousta slov, který nikdo nerozuměl. Dnes večer poletím do Egypta, řekl si Baštováček a z té výjimky měl báječnou náladu. Navštívil všechny podmínky a dlouho seděl na hrotu kostelní zvonice. Kamkoliv přilétl, všude se slétali hrabci a povídali si, to je nějaký vznešený cizinec. A tak se Baštováček výborně bavil. Když vyšel měsíc, zalétl zpátky k šťastnému princi. Mám ti něco obstarat v Egyptě? Zavolal. Jsem zrovna na odletu. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštováčku, pravil princ. Zůstaň u mě ještě jednu noc. Mě už čekají v Egyptě, odpověděl Vlaštováček. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštováčku, pravil princ. Daleko odtud, na druhém konci města, vidím jedné podkroví komunice mladého muže. Sklání se nad stolem plným papíru a v obyčejné sklenici tam má kytičku zvaných fiolek. Má hnědé zvlněné vlasy, rty rudé jako granátové jablko a oči veliké zasněné. Snaží se dokončit hru pro ředitele divadla, ale jen příliš zima, aby ještě dokázal psát. Krbu mu nehoří oheň a je mu slabo zahradu. Tak já ještě jednu noc počkám u tebe, řekl Vlaštováček, který měl opravdu dobré srdce. Mám mu dones další rubín? Rubín už bohužel nemám, řekl princ. Jenom oči mi zůstaly. Jsou ze vzácných safírů, přivezených před tisíci lety z Indie. Vyklovni mi jedno a zanes je tomu mladíkovi. Prodá je hledovníkovi, koupí si jídlo a vříní a dopíše svou hru. Drahý princi, zděsil se Vlaštováček. To přece udělat nemohu. A dal se do pláče. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštováčku, naléhal princ. Udělej, oč ti žádám. I vyklovil Vlaštováček princi jednu oko a odletěl k studentově podkovní komůrce. Bylo dost snadné se do ní dostat, protože ve střeše zjela díra. Tou Vlaštováček prolétl a dostal se do světničky. Mladík měl hlavu v dlaních a tak neslyšel šum ptačí křídel. A když pak vzlétl, objevil, že na zvadlých fialkách leží krásný saf. Začínají mě uznávat, zvolal. To je jistě od nějakého mého velkého obdivovatele. Teď tu svou hru mohu napsat. A vypadal docela šťastně. Příštího dne slétl Vlaštováček k přístavu. Posadil se na stožár ohromné lodi a pozoroval námořníky, jak s pomocí lan vytahují z podpalubí velké pevny. Každé, když se ten zeptá. Já letím do Egypta, volal na ně Vlaštováček, ale nikoho to nezajímalo. A tak, když vyšel měsíc, letěl zpátky k šťastnému princi. Tu ti dát s Bohem, zavolal. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštováčku, prosil princ, zůstaň u mě ještě jednu noc. Už je zima, odpověděl Vlaštováček. A co nevidět, to bude mrazivý sníh. Dole na náměstí, řekl šťastný princ, stojí malá holčička a prodává sirky. Ale ty sirky upustila do škarky a nejsou už ničeho. Otec ji nabije, když domů nepřinese peníze, a tak ta holčička pláče. Nemá botičky, ani bučošky a na hlavičce taky nemá nic. Vyklovni mi druhé oko a zanesí je, ať ji otec nezbije. Já u tebe ještě jednu noc zůstanu, prohlásil Vlaštováček, ale druhé oko ti vyklovnout nemohu. To bys byl potom dočista silný. Vlaštovko, Vlaštovko,
flaštováčku, naléhal princ. Udělej, oč ti žádá. I vyklonil flaštováček princi druhé oko a slétl s ní dolů. Míhl se kolem holčičky se sirkami a upustil jí drákám do dlaně. To je malé zoučivé spíličko, zvolala holčička a se smíchem běžela domů. Vlaštováček se vrátil k princi. Teď jsi slepý, řekla. A tak u tebe zůstanu navždycky. Ne, ne, vlaštováčku, pravil ubohý princ. Musíš přece do Egypta. Zůstanu navždycky u tebe, prohlásil vlaštováček a přespal u princových nohou. Celý příští den seděl pak princi na rameno a vyprávěl mu, co všechno viděl v cizích zemích. Vlaštováčku můj milý, pravil princ. Vypravuješ mu podivuhodných věcí, ale podivuhodnější než všechno ostatní je utrpení mužů a žen. Neexistuje mystérie, která by byla tak obrovská jako mizérie. Vzlétni nad moje město, vlaštováčku, a pak mi vypravuj, co jsi viděl tam. I vzlétl vlaštováček nad to rozlehlé město a viděl, jak se boháči veselí ve svých nádherných domech, zatímco ubran sedí žebráci. Zalétl do temných průchodů a viděl bílé tváře hladovějících dětí, jak otupěle vyhlížejí do černých ulic. Pod obloukem jednoho mostu si leželi v náručí dva malí chlapci a snažili se jeden druhého zavřát. Máme hrozný hlad, říkali. Tady ležet nesmíte, křikl na ně strážník a chlapci se bez cíle vydali do deště. Pak se vlaštováček vrátil a vyprávěl princi, co viděl. Jsem pokryt ryzím zlatem, řekl princ. Musíš je odloupat lupínek po lupínku a rozdat mým hodným. Živí si vždycky myslí, že zlato jim může dát štěstí. Lupínek po lupínku odlupoval vlaštováček ryzí zlato, až byl šťastný princ docela živý a bez lesku. Lupínek po lupínku odnášel vlaštováček ryzí zlato chudáků a děti růžověly ve tváři a smály se a hrály se na ulici. Už máme chleba, volali. Potom přišel sníh a za sněm přišel mráz. Ulice vypadaly, jako by byly vystavěny ze stříbra, tak byly jasné a třpitily se. Z domovních okapů visely jako křišťálové dýky dlouhé rampouhy, kde kdo chodil v kožešinách a kloučci nosili tmavočervené čepice a klouzali se po ledě. Chudáku vlaštováčkovi bylo čím dál víc zima, ale tolik si zamiloval prince, že ho nechtěl opustit. Zobal drobty před vchodem do pekařství, když se pekař vnímal, a aby se trochu zahřál, pořád mával křídly. Ale posléze poznal, že umírá. Měl už jenom tolik síly, aby ještě jednou vyletěl princi na rameno. Zbohem, milý princi, zašeptal. Smím ti políbit ruku? To jsem rád, že konečně letíš do Egypta, vlaštováčku, pravil princ. Zůstal si tu až moc dlouho.